Ahoj, já jsem Magda, jsem z Bečvy, jsem hrdá horálka a na Rainbow Festu už jsem letos byla po 5. Letos jsem vzala s sebou na Rainbow Fest i svou kámošku Nelču. Říkám, hej Nelly, pojď do toho, dáme to, vyběhneme spolu ze startu, zaspíváme si, bude potom koncert a jdem do toho, proč ne? Před startem se vždycky dívám okolo sebe, vidím tam malou holčičku, vidím tam paní, vidím tam pána a říkám, tyjo, když to dají oni, dám to i já, nejsou to soupeři, jsou to lidi, kteří jsou na stejné vlně jako já a všichni máme právo to běžet a nehledě na to, kdo bude vítěz, kdo prohraje, o tom to není. Je to o barvách, je to o radosti, o motivaci, o tom, že si to zaběhnu, budu mít ze sebe dobrý pocit. Vím, že mě potom bude čekat vystoupení, vím, že to není závod a že si nikdo nehraje na to, kdo vyhrál, kdo prohrál, ale že si to odběhnu a to je to, co chci. To, co mám ráda, to, co mě naplňuje a to, co mě na tom nejvíc baví. V průběhu každého běhu jsou házecí zóny, kdy nevidím na krok, neviděla jsem ani Nelču, neviděla jsem nikoho kolem sebe. Modrá, růžová, žlutá, zelená barva, všude všechno na sobě, všichni to po nás hází, přeběhneme a běžíme dál. Od malička mám velký sen, že si chci zaběhnout maraton a Rainbow Run je pro mě první krok ke splnění mého snu.